Muslimové v Německu žijí podle svých pravidel i podle svých zákonů a překvapivě německé úřady jim jdou na ruku. Novináři televizního magazínu Spiegel navštívili rodinu syrských uprchlíků. Pod jednou střechou zde za podpory státu žije otec rodiny, 6 dětí a 2 manželky. Více Gabriela Božilová. Vítejte u Ahmeda. 32letý Syřan utekl před válkou v roce 2015 a postupně se přes Turecko a Řecko dostal až do německého Hamburku, kde žije dnes. Do Německa prý vždycky chtěl. Tady je sociální podpora, dostáváme sociální dávky, dali nám tenhle dům. Kolik měsíčně to je? To nevím. Peníze mi chodí na účet do banky a tam si je vyzvedávám. Ahmed samozřejmě nežije v Německu sám, má tu sebou 2 manželky a 6 dětí, 7 je na cestě. Ostatně děti jsou smyslem jeho života. Vydrží se s nimi hrát celé dny, zatímco ženy se starají o domácnost. Víte, u nás nic jako žárlivost neexistuje. Nemůže. Žijeme podle toho, jak nám Allah přikazuje. Svou druhou mladší ženu si vzal, když jí bylo 13. A na cestu do Evropy už čeká i Ahmedova 3. manželka. Poligamii, která je v Německu trestná, tady úřady blahoskloně přehlížejí. A jak se vyjádřil místní úřad, přesun dalších manželek prý řeší na základě dublinských dohod o slučování rodin. Soudce mi slíbil, že mi pomůže dostat sem i moji další ženu. Řekl mi, víme, že jsi muslim a že vy máte 2, 3 i 4 manželky. Manželky jsou si rovny a tak má také každá svou ložnici. Ahmed proto počítá, že až se rodina rozroste, přidělí jim větší dům. Reportáž vzbudila v Německu neskrývaný údiv. Jestli pak se někdo zeptal, kolik to stojí a kdo to platí, asi ne, jak bývá zvykem. 7500 eur a výdaje na bydlení. Stačí si pokecat s lidmi ze sociálky. A pak se diví, proč pořád víc lidí volí AfD. Tohle ale Ahmeda netrápí. Svou rodinu hodlá ještě podstatně rozšířit. Jak bezelstně říká, 10-20 dětí není problém. Německo je uživí. Chci moc poděkovat mamá Merkelové. Ona je jediná, kdo Syřanům rozumí, a děkujeme taky Němcům. I když jsou mezi nimi i rasisti, ale zažili válku a vědí, co je soucit. Gabriela Božilová, Prima FTV.